Vítám diváky televize Vox u dalšího dílu válečného speciálu. Budeme se i dnes bavit o válečném konfliktu Ukrajina versus Rusko, ale dnes se budeme bavit o trochu jiném tématu než o válce, a to o válce dezinformační. Já tady vítám moje dva hosty, Mariana Kechlibara. Dobrý den. A Adama Růžičku. Dobrý den. Pánové, abychom byli objektivní a především, aby mohli být objektivní naši diváci, tak já bych vás možná na začátku představila. A taky bych ráda našim divákům řekla, že protože my tak nějak spolupracujeme v jednom oboru, tak si budeme dneska tykat. A začneme Marianem. Mariane, ty jsi vlastně mimo jiné iniciátor petice Stop cenzuře. No. Jsi jedním z mých spolupracovníků ve Společnosti pro obranu svobody projevu. Jsi publicista, bloger. A pojďme k Adamovi Růžičkovi, který je ředitel institutu H21, říkám to správně? My v podstatě se zaměřujeme, kdybych to řekl široce, tak na dobré fungování demokracie, takže velká část je to, že se díváme na volební systémy, to je taková jedna půlka, ta druhá půlka je spíš zaměřená na, řekněme, dobré a svobodné fungování. Takže jsme v dezinformační válce? Určitě existují snahy nějakých nepřátelských států tady zasahovat skrze informační kanály. To je bezesporu, jo. Já úplně nemám rád použití toho slova válka, protože mně to přijde teďka zvlášť jako tváří v tvář tomu, co se děje na Ukrajině. Jako skoro taky jako zneuctění toho, co se děje. Jo. Jo, když ministr vnitra teďka říkal, že i my jsme vlastně ve válce a jsme vlastně cílem dezinformačního výstřelu, který vyšel ze stejného místa jako střely, který teďka míří na Ukrajinu. Jako mě to nepřijde úplně vkusné, upřímně. Jo, protože co si budeme povídat, ano, jsme jako cílem nějakého teda útoku, nazývat to válkou, jo, ať se tomu říká každý, kdo chce, co chce. Můžeme shrnout, co je za námi. Před necelými dvěma týdny začala ruská invaze na Ukrajinu. Spolu s tím se zvedla nejenom v České republice debata na různá témata toho sporu se týkající, logicky. Epidemii nahradila válka, teď se debatuje převážně o válce, ať už teda válečném konfliktu, nebo teda třeba i té dezinformační, což je běžně v médiích dneska používané téma. No a my se tady budeme bavit o tom, právě čím se my oborově zabýváme, to znamená o médiích, o tom, jak to média zprostředkovávají, o dezinformacích a o svobodě projevu. Začneme velice jednoduše, než se dostaneme třeba k té blokaci webu v České republice. Já se vás zeptám, jak hodnotíte práci vlastně médií, jako ať už veřejnoprávních nebo těch komerčních, co se informování o konfliktu týče? Já musím přiznat, že ta veřejnoprávní ani taková ta velká média moc nesleduju. Já většinou vyhrabávám informace ze zdrojů, které třeba ani moc nezdílím, ale... Které jsou zakázané. Ne, ale když se dívám na tu výměnu fotek a videí a projevů a tak dál z téhleté konkrétní války, tak mám pocit, že ti Rusové prohrávají těžce, 10-1. Mm. Ukrajinci mají úplně perfektně zvládnutou komunikaci, natočí každé sestřelené letadlo, každou rozbitou kolonu, každé zničené město. A ti Rusové jako když jsou nedokázali postavit nic. Oni taky pozbírali, že svým vojákům mobilní telefony, takže pokud vůbec pronikne něco z jejich strany, tak je to od těch separatistů v té Luhanské a Doněcké oblasti, které mají ty mobily. A mně přijde, že úplně rezignovali na tenhle prostor. Já bych čekal od propagandy východního střihu, že svolají nějaké velké demonstrace plné nadšených lidí, kteří volají sláva bratrům, že jste nás přišli osvobodit a podobně. A nic takového jsem nenašel. Buď to nejsou schopni zorganizovat, nebo prostě ty lidi nesehnou. Co vy, Adame, sledujete běžná média? Sleduji běžná média. Já jsem jako v podstatě spokojen s tím, jak je o tom informováno. Na druhou stranu, myslím si, že jako moje smýšlení teďka v téhle chvíli tak asi docela jako je v souladu s tím, co, o čem se píše. Já odsuzuju ten útok na Ukrajinu, takže mně se to líbí. Jo. Mně vždycky přijde, že to, jakým způsobem média informují, tak mně se to vyjeví až v momentě, když se informuje o něčem, s čím já nesouhlasím. Jo. Takže teďka v momentě, já jsem teďka asi, je možné, že jsem zaslepen, ale mně se vlastně to přijde docela kvalitní. Ale já musím ještě poznamenat jednu věc. Skutečné válečné zpravodajství je životu nebezpečné. Těch žurnalistů tam musí být nutně omezené množství a musí to být trošku suicidální typy. Takže už jenom tím to máme dost vyfiltrované. Pojďme se dostat k tomu ožehavému tématu, které teď hýbe i internety. Co říkáte na zablokování proruských serverů? Lze vlastně to při garanci svobody slova obhájit nějak? Ale první odpověď tady je pan Růžička, protože já to mám strašně dlouhý prostor. Tak, ta první věc, která mě na tom přijde jako nešťastná, tak je to, že se tomu stalo neformální cestou. Jo? Takže
Můžeme mluvit o tom, že vlastně šlo o porušení základního principu právního státu, protože stát má jednat vždycky na základě a v mezích zákona, což teďka se nestalo. Jo, teďka na základě nějaké konzultace s nejvyššími představiteli státu, jak se o tom teda reportovalo, tak CZNIC plus teda mobilní operátoři, nevím kdo ještě, tak to zablokovali. Jo, tohle mě přijde jako dost jako na hraně, takže pokud my bychom chtěli blokovat, a teďka, na základě jakých kritérií, to si myslím, že je otázka, ke které bychom se měli dostat, tak ano, ale na základě zákona, v mezích zákona, pod parlamentní kontrolou a mělo by to být předmětem soudního přezkumu, což teďka vlastně není. Jo, my můžeme žalovat ten soukromý subjekt, ale myslím, že bylo téměř, jako bylo veskrze jasné to, že státní aparát dal podnět, aby se něco stalo. Mimochodem i za nouzového stavu a myslím, že i snad i za válečného stavu, tak se nedá svoboda projevu za stolik omezit. Jinak než zákonem, no, museli by na to přijmout. Je to tak, je to tak. A myslím si, že to, co by tam mělo být, no, mě vlastně takové téma, které je potřeba prvně zodpovědět, je, jakým způsobem vlastně jsou v současnosti vnímány dezinformace. Ať už teda stranou veřejnosti, anebo stranou těch aktérů, kteří teďka v současnosti mají tu moc zasáhnout. To znamená především ministerstvo vnitra, které a jeho podsložka, což je CTHH, Centrum proti terorismu a hybridním hrozbám. A tam si myslím, že to pojetí dezinformací by mnohé překvapilo, protože je hodně široké. Jo, takže ku příkladu, dle CTHH, oni, že když se řekne dezinformace, tak já si myslím, že většina lidí pod tím chápe šíření nepravdivé informace se záměrem klamat, které je systematické, organizované většinou ze strany nějaké skupiny nebo státu. Jo? To, co se rozumíme, když pojeme na stránky, nebo když se dočteme třeba teďka rozhovor s ředitelem Vangelem z CTHH, tak oni mluví o tom, že bojují s takzvanými dezinformačními narrativy. Jo? A dozvídáme se, že to může být založeno na faktech, to znamená, to kritérium nepravdivé informace tam není. Může to být naprosto spontánní a autentická komunikace, takže tam nemusí být splněn ten záměr klamat. A nemusí tam být ani splněno to, že by to bylo organizované nějakou skupinou nebo i třeba tím ruským státem. Jo? A upřímně, jako, jakkoliv už třeba nesouhlasím, tak mně se líbí, že třeba čeští elfové jsou ohledně toho naprosto explicitní. Jo? Oni na svých stránkách mají napsáno, tady tohle nemusí být placeno z Ruska, většina těch lidí nejsou placeny z Ruska, tady tohle jsou autentické, spontánní projevy, které by existovalo, i kdyby Putin vůbec neexistoval. Jo? Takže pokud já si definuji dezinformaci takhle široce a já bojuji nikoliv proti šíření nějaké jako nepravdivé informace, ale já bojuji proti interpretaci skutečností, tak tohle mě přijde jako extrémně zahranou. Jo? Děkuju, Adame. Pojď, tak, Mariane, ten svůj monolog. Teď to nám bude monolog, ano. Jak to říká ten Hamlet, za začátku to je jedno. Lepku nemám, mám čaj, to stačí, no. Zkrátka, právě teď si já si vybavuju takový řádek z dějin amerického národa, tuším, které se psal Paul Johnson, a tam se píše o začátku první světové války a o tom, jak tehdy ti lidi, řekněme, naladění na občanská práva z toho byli zděšení, protože věděli, co se stane. Jeden z nich psal něco ve smyslu, obávám se to, že jakmile bude vyhlášená válka, tak celým tímto národem prostoupí duch nemilosrdné brutality a zapomene na veškerá lidská práva a na humanitu. A ono to tak skutečně bylo, začaly být jako naprostá hysterie za šíření pacifistických letáků, hrozilo 20 let odnětí svobody a deportace a podobně. Konaly se třeba mše, na kterých věřící hystericky volali, ať vaří německého císaře v oleji a takovéhle věci, jo, v křesťanském chrámu. A já si teda na tady zvolil ten řádek, byť si ho nepamatuju přesně slovo od slova, tak si na něj poslední dobou dost vzpomínám, protože ještě to sice není duch nemilosrdné brutality úplně, ale rozhodně je vidět, kolik lidí se mentálně přepnulo na tu válečnou vlnu, ve které prostě ta práva zas tak moc neznamenají. A zrovna teď si třeba píšu s jedním jako významným činitelem české kultury, který nám podepsal petici a který ten podpis chce stáhnout, protože říká, pro mě jste jako z jiné planety a vrazili jste mi kudlu do zád v podstatě a nedivíte se, že jste jako na jedné... Jako tím, že se stavíme proti té blokaci. No, že jste jako na jedné lodi s Vandasem, jo. Mm-hmm.
A jako strašně mě to mrzí, protože já toho chlapa uctívám, obdivuje, to je můj vzor. On asi ví, časem nebo kdo to je, protože k tomu stažení dojde. Ale stejně nejsem ochoten mu předstírat, že teď ve 44 letech si náhle přepnu žebříček hodnot. Jo, od útlého dětství, kdy jsem vyrůstal za pozdního komunismu a kdy jsme doma poslouchali ty rušená rády a oni pak vypnuli ty rušičky, ale stejně se o tom nesmělo mluvit. Jo. Člověk věděl i v těch 10 letech, co smí a nesmí říkat v té škole. Já jsem tak nenáviděl ty papaláše, jak jsem říkal na Ostravsku, kteří lidem přikazovali a zakazovali, co smí říkat. A já už se toho nezbavím. Jestli s tím zůstanu poslední na této planetě, jestli mě zavřou do nějakého zoo a dají tam kameru, jo? Poslední zastánce prakticky neomezené svobody slova. Úplně to vidím, že tam bude ta kamera, ale ne mikrofon, aby teda jako ta veřejnost neslyšela něco nebezpečného. Jo? No tak so be it. Jo? Nikdy jsem si nemyslel, že jsem fanatik, ale v tomto jsem teda asi fanatik. A dost se obávám toho nestandardního uspořádání téhleté akce, které Fiala tak hájil. Dobře, když se teda jako na to vezmeme, podíváme pragmaticky. Já tady mám ještě, promiň, že tě do toho skáču, ale právě vyjádření Petra Fialy pár dní zpátky, možná je to na hraně, je k tomu potřeba, ale odvaha. No, tak odvaha je potřeba i k tomu skočit ze svatovické věže, jo? Ale není to dobrý nápad. Já myslím, že něco takového totiž řekl ministr Matsuoka zahraniční, když vyhlásil válku Americe. On řekl něco, někdy je potřeba udělat odvážný krok, například skočit z ochozu chrámu Kiyomizu. To byl blázen, ale Fiala není blázen. Fiala prostě jenom dělá jako věc, o které ví, že je na hraně. A já se to snažím vysvětlit lidem, kteří třeba volili tam jako stán a říkají si, Vítek Rakušan by to nezneužil. A říkám, jakákoliv moc, kterou přihrajete politiku, i působit jako nepřímo, bude po dalších volbách zděděna někým jiným a nevíte kým. Vy třeba máte rádi Rakušana a Fialu a třeba nenávidíte Babiše. Jo, to je naprosto běžná kombinace v naší populaci, však to zaplňovalo ta náměstí. Tak si představte, že tam třeba jednoho dne se nějakým řízením teda zlovolného osudu vrátí Andrej a sekne a zavolá tamhle do vodáren a říká, tady ti hlavně píšou ty dezinformace, vypněte jim vodu a zesplatněte jim hypotéky, jinak na vás zaklekne finančák. Jo? A jako teoreticky za to ta soukromá společnost to udělá ze své vůle, ale prakticky po nátlaku státním. A bude tam ten precedens, nemůžete si prostě předstírat, že když soukromá společnost něco udělá na prostě nátlak státu, takže to udělá, že je to úplně svobodné rozhodnutí. Jo, je to na stranu druhou, ten precedens porušení ústavy jsme tu měli třeba už i v době covidové a taky mi nepřijde, že by to spoustu lidí nějak trápilo zpětně. Tak tam jako hodně často to zhazovaly ty soudy. Tady si musíme počkat na to, co ty soudy udělají. To je pojistka, řekněme, vyvážení moci v naší společnosti. Takže počkáme, jak jako budou judikovat. Myslím si, že to nebude, že se nepostaví teda na stranu tady tohoto zásahu, ale to je těžké určit. Jako soud může v podstatě vynést rozsudek, že ve středu je neděle a s tím nenaděláte. Takže paní, vy jste tady zmínili, že vlastně se třeba dostaneme k tomu, za jakých podmínek by ty weby mohly být vypnuty. Ano, Združení CZ Nic a jeho ředitel Ondřej Filip sám řekl, že zohlednili jsme obecnou bezpečnost státu, což je novinka. Tedy jedná se o vůbec první podobný zásah státní moci proti svobodě slova. Dá se říct. To typu. Bylo blokováno, jestli se nepletu, nejdřív 8 webů, pak tam bylo nějakých 22, nějaké další doporučení. CZ Nic teda neblokovalo úplně všechno, oni tam si udělali nějaký vlastní jakoby úsudek. Je vůbec tohle možný, aby jako si dělali takhle soukromí společnosti vlastní úsudky? Tak možné to je, že jo, samozřejmě, ale potom je otázka, zda oni můžou čelit odpovědnosti na základě třeba nějaké konkrétní žaloby. Jo, tady tohle asi něco, co my nezměníme. Takže jo, já spíš bych rozporoval to tvrzení, zda je to dobře, jo, protože vlastně, když já jsem četl rozhovor s šéfem toho CZ Niku, nebo jak se tomu říká, a to, že ty weby představovaly ohrožení národní bezpečnosti, což se velice často tady tohle omílá, jo? Třeba na tom CTHH, tak to je napsáno explicitně, tam je napsáno to, že to má potenciál podrývat
základy demokratického státu, fungování. Jo, Bohumil Kartous mluvil o tom, že vlastně dezinformace už stojí z životy. Bavili jsme se o tom, jak Vít Rakušan říkal o tom, že vlastně je to srovnatelné s válkou. Jo, takže ta retorika extrémně tvrdá, ale já se obávám, že v současnosti to, jak jsou dezinformace pojímány, tak vůbec neospravedlňuje takhle tvrdou retoriku. Já si myslím, že bychom teďka fakt si měli chvilku sednout a pobavit se o tom, co to teda konkrétně znamená, za jakých podmínek tady tohle lze buď stíhat, anebo blokovat. A tady tahle diskuze se vůbec neděje. A já mám taky mimochodem obavy z toho, jak teďka to morální rozhořčení, které máme tváří v tvář té agresi na Ukrajině, jo, a to, jak my odsuzujeme prezidenta Putina, tak to doopravdy může vést k velice nešťastným rozhodnutím. Marián tady zmiňoval tu první světovou válku. Já mám hrozně rád ten příklad, protože většina jako obránců svobody projevu mají rádi soudce nejvyššího amerického soudu Olivera Wendell Holmese, že jo. A používá se tam takový ten citát, že on by omezil svobodu slova. A ta hranice, kterou on dokládá příkladem, je to, že někdo bude křičet hoří v naplněném divadle. Jo. To, co není... Falešně, pozor. No ano, ano, přesně, když nehoří. Jo, přesně. Panuje, jako, jo, když hoří v přeplněném divadle. Jo. To je podle něho ta hranice. To, co je zajímavé, je to, že tady tuhle větu on použil v rozsudku, který odsuzuje židovského socialistu, který distribuoval letáky proti náboru vojáků v první světové válce. Jo. Takže on v podstatě říká, že to, že někdo za, řekně, stavu ohrožení, protože tady válečný konflikt, distribuje letáky, které v podstatě hlásí pacifismus, tak to je v podstatě pro ně ekvivalentní s tím kritériem hoří, jo? Což si myslím, že v současnosti by nikdo takhle nerozpoznal. Mají vůbec ty blokované weby, mají vůbec dost velký dosah? Ale tak to si asi počíme. To je strašně heterogenní skupina. První věc, kterou chci zdůraznit. Z mého pohledu, pokud si Putin 30. dubna vžene kulku do hlavy, tak to bude akorát příjemné opakování historie. Já kdykoliv vidím jeho odulý ksicht na obrazovce, mám po něm chuť hodit botu. Jo, jestli nějaký prostě se na to dívá skřet teď a chce mě zakritizovat do putinovců, tak jako je blbec. Jo? Jako opravdu ten člověk se dopustil strašných zločinů. Teď tím vpádem na Ukrajinu a ano, já bych mu přál ten týž osud svého předchůdcovi. Jo, tam. Ale dobře, kategorie těch webů. Smíchali se tam v tom seznamu jako docela profesionálně vedené Ruskou federací nepochybně placené weby jako Sputnik, které, řekněme, když se na to podívám pragmaticky, tak pokud jsou masivní sankce vůči ruským podnikům, tak tohle asi spadá pod ruský podnik, tak je teda vypněte, no. Versus prostě mašíblovské weby, víte, co to znamená, magosi, šílenci, blbci, jo, které spravuje jeden člověk a tak jako lítá mezi teorií, že ještírci jako zavádějí tady ovládání na dálku pomocí 5G a nějakýma jako aktuálníma hot topicama, které ale rozebírá z naprosto konspirační a jako uhozené perspektivy. A to si myslím, že zase jako ty druhé weby, to nevidím, že by mělo nějaký efekt na fungování této společnosti. Jo. Když dejme tomu sekne teda ten protivník, on mě to říkal i ten chlapík, který teď chce odvolat ten podpis. Říká, cílem těchto webů je změnit zahraniční politiku České republiky. Jak? Jo, já si neumím představit, že by protiprout.cz měl jako jakýkoliv vliv na hlasování třeba ve sněmovně. Teď, jak je ta situace, jak je ten konflikt, tak my jsme na straně Ukrajiny, budeme i ty zbraně dodávat. Prostě kvůli protiproudu CZ nezmění ani dva poslanci názor, si myslím. Jo, někteří jsou proti, víme to, jako bylo by divné, kdyby 200 lidí mělo stejný názor, ale jako ta naše orientace v této válce je jednoznačně daná a teď už se na ní fakt nic nezmění. Tak té argumentaci používají spíš to, že to jakoby navádí další radikální extrémisty. Jako kdyby tam činům napsali, vyhoďte do vzduchu vojenský konvoj, tak to je jednoznačná výzva k ilegální akci, to je trestnej v té Americe, jo? Imminent lawless action. Takže to by bylo jako nepochybně důvod minimálně smazat ten článek a nějakým způsobem stíhat toho, kdo to vydal. Jo. To už je samozřejmě hranice, za kterou se jako nejde ani v té Americe, ale jestli jenom píšou blbosti jako o ukrofašistech, tak tomu věří upřímně řečeno jenom velmi omezená množina lidí. Já jsem teď schválně na začátku toho konfliktu přemýšlel, kolik znám teda rusofilů.
Dospěl jsem k názoru, že těch pravých echt znám necelých 10. Z toho 3 jsou Srbové, kteří byli formováni tou válkou v roce 99. Ti už nebudou mít rádi na to nikdy. Jo. To se nedá jako udělat. Pokud jste byl jako dítě zasypaný ve sklepě bombou a vyhrabávali vás 30 hodin, tak vlastně nebudete mít rád tu organizaci. Jo. A naučilo mě to teda jako občas vzít potaz jinou perspektivu. Nicméně těch Srbů je tu málo. Jo. Pak je takový jeden ruský, Jenny je takový jako hodný člověk, já už jsem ho taky dlouho neviděl, ale ten má prostě gigantickou slepou skvrnu. Jako moje ubohá matka Rus, která byla neustále napadána ze všech stran, přece nemůže udělat nic dobré, špatného. No tak ten taky asi nezmění názor, kdybyste mu vycpávali boty deníkem N, jo, to nepravděpodobné. Pak je jeden takový úplný kontrarián, který vždycky musí tvrdit opak toho, co Česká televize. Tak kdyby začala hlásit, že země je kulatá, tak on to bude spochybňovat. Pitomec, jo. A pak je tak jako 2-3 takový divní jedinci, jejich jako logikou si nejsem jist, ale působí jako uchylové na první pohled. No a pak je ta nějaká množina, která to čte tak třeba ze zájmu, ale rozhodně se s tím nestotožňuje, jo. Které to zajímá spíš jako klinický experiment. Já jsem taky občas zalezl tak na Russia Today, ale ne proto, abych si jako šlehnul jejich propagandy. Mě jenom se zajímalo, kde co vyhrabali a jestli se na to mám podívat z nějakého jiného strany, protože oni samozřejmě jsou jako v mírové situaci, jsou docela dobří na to nacházet špinavé prádlo různé. Jo. To je mimochodem služba, kterou vám prostě nepřítel poskytuje. On vám hledá vaše slabé stránky. Jo. Tak teď tam jako bych musel přes VPN, no, na to si stěžoval jeden nejmenovaný šéfredaktor, který má strach promluvit. Takže je to podle vás nafouknutá bublina? Bublina asi slabé slovo. Spíše je to prostě přehnaná reakce. Mm-hmm. Asi jako máte autoimunitní chorobu, která vlastně začne napadat vaše tělo z přehnané reakce. Jo? Jako říkám, jedna věc jsou ty Sputniky a spolstátní organizace a druhá věc web, který píše někdo ve slipech jako pod večeru. Jo? To si myslím, že považovat za ohrožení národní bezpečnosti je přehnané. Adame, pojďme ještě ty doplnit. Ty jsi říkal předtím, že si musíme říct, za co se už ty weby mohou zakázat, respektive kde nakreslíme tu čáru, kde by měla být podle tebe. Můžu jenom vlastně pár slov k tomu, jaký oni mají dosah. Jo? Já tady tohle, odpověď na tady tuto otázku nevím, ale kdybych se podíval na to, jaké jsou variace té odpovědi ve vztahu k tomu, zda je vypínat nebo ne, tak vlastně, pokud by to byla malá část populace, která je zanedbatelná, tak nemáme důvod ty věci vypínat, protože to není žádné ohrožení národní bezpečnosti a tak dále. Pokud by to byla třeba větší část populace, třeba třetina, no, půlka lidí by to četlo a aktivně by v to věřilo, tak opět by to nebyl důvod, proč to vypínat, protože v momentě, a to známe z psychologie, tam nabíhá takzvaný efekt bumerangu, no v momentě, kdy já něco tvrdím a někdo namísto toho, aby mě třeba vyslechl, tak mě zavře hubu s prominutím, anebo mě třeba urazí, což tady tohle, ty lidi by si interpretovali jako urážku, tak je doloženo to, že se nám to vrátí v tom smyslu, že tyhle lidé následně budou ještě více radikální. Takže spíš je to taková ta voda na jejich mlín, že si řeknou, oni nás šikanují, oni nás vypínají. Já jakoby, kdybych byl teda jako velitel kremelské propagandy, tak bych byl krutě zklamán tím, jaké jsou výsledky mojí práce. Existuje určitá podmnožina lidí, které tomu věří, to jako jo. Ale to je zase takový sociologický efekt. Jo? Zkuste položit otázku, na kterou vám aspoň 3% lidí neodpoví ano. Jasně. Je měsíc ze zeleného síra a 3% lidí ano. Jo? Takže jako určitá procento lidí se chytne každé blbiny a pokud jim přesto nebereme, dejme tomu volební právo, jo? Tak bychom jim asi neměli brát i to právo číst. Jinak ale vidím, že jako ta proruská kolona tady nedokázala dohromady dát nic moc konkrétního. Vyvadil, založil nějaký uchylný spolek, já nevím, jestli bude mít aspoň 3 členy na to založení, možná Ivana a Sergeje, jo, ale tím to skončí. Nějaká demonstrace a tak se jim nedařilo na rozdíl třeba od kampaně proti radaru vůbec svolat, jo, kdežto jako Zelenský zaplnil Václavák. Ani ve zbytku Evropy se jim moc nedaří. Jediná země, kde se jako sešla viditelná proputinovská demonstrace bylo Srbsko, tam se sešlo asi 2000 lidí. To je furt málo na milionový Bělehrad. No. Dokonce i ti srbští nacionalisti tam mají blbý pocit, když vidí, jak ten Rus tu Ukrajinu drtí. No, oni si to umí představit, že byli taky hold, jako bombardování. A mně přijde, že ty jejich výsledky zase tak slavné nejsou.
Pak jako přijde někdo a řekne mi, ale Zeman vyhrál volby. Já říkám, tak se podívej třeba na korelaci mezi tím, jak slabé sociálně daná oblast, tak kolik procent lidí tam volí Zemana. Já jsem z Ostravy. Já vím, že ti chudší lidi se tam tedy zapomenutí. Jo, a prostě pambu vysoko, Praha daleko a tady nás všichni kašlou. A je to vidět, že prostě máte zrezavělá nádraží, tam Ostrava, Vítkovice a podobně. To jsou pohledy jak z Ukrajiny, ale nebo z Ruska. Ale to jako jim nesekl Kreml, jo? To oni se na to dívají každý den, takže jako mají důvod sem stít. Možná, že to pohlo to procento 2, to já netvrdím, jo? Ale nemyslím si, že to pohlo 20%, to je nereálné. Já jsem se tu ještě, k té čáře jsme se nedostali. Ano. Kde nakreslíte tu čáru? Tam, kde je zákon? No, ten zákon musí ale specifikovat, jo, kde je ta čára zase. Jo. Takže to, co my jsme teďka vydali dokument v pátek k těm dezinformacím a v podstatě to, co my říkáme, je, že by tam měly být splněny dva základní principy. Ten první princip je princip naléhavosti, to znamená ten konkrétní projev musí představovat jasnou, bezprostřední a vážnou újmu někomu. Jo. My nemůžeme vydírat. Jo? Vydírání není součástí svobody projevu. Vyhrožování není součástí svobody projevu. Proč? Protože tam je jasná, bezprostřední, vážná újma. Jo, to je první věc. Ta druhá věc je to, že by to mělo splňovat princip názorové neutrality. Jo? Já nemůžu zakázat konkrétní projev, protože se mi jeho obsah zdá šokující, nepříjemný a tak dále. Politicky nekorektní. Jo, přesně tak. Jo. Z toho důvodu mě hrozně překvapuje to, že ministerstvo vnitra třeba pár týdnů zpátky, co to bylo, tak označilo za prozápadní narrativ myšlenku středoevropské identity. Jo, to, že většina lidí u nás se... Označil za práci nějakého idiota. Jo, že prostě... Většina lidí u nás řekne, že se necítí ani jako součástí západu, ani součástí východu, ale co si mezi. To je absurdní popsaní historie, protože tady jako už od Přemyslovců, Jagiellonců a Habsburků se neustále ty koruny jako polská, maďarská, česká, rakouská nějak spojovaly a vyvdávaly a tak dál. To bylo přirozené, jo? Protože tady máte nějaké tlaky, třeba byla tady Osmanská říše, Rusové a tak dál. Čili jako ty jednotlivé národy by se tomu neubránili, tak vždycky spolupracovali. Kdo to chce probovat popřít v roce 2022? Já jsem se tady napsala dneska... Mně to přijde, jednotka. Mně to přijde i vlastně jako zajímavá úvaha. Jo? Akorát nevím, proč by se to mělo vést na stránkách. Ale já jsem si napsala jenom myšlenku, naváže to na to, co jste říkali teď vy, kterou dneska sdílel Maxim Velčovský na Facebooku, že to zaslechl na benzínce. Narodili jsme se do jediných 30 let svobody v milionu let historie člověka. Co myslíte? Tak ono jako za času lovců a mamutů ta osobní svoboda byla relativně velká, akorát ten život byl krušný. No. Ty organizované společnosti vždycky osekávají, protože si lidi navzájem lezou na nervy. Že? Na venkově, kde máte nejbližšího souseda kilometr, tak si můžete dovolit podstatně víc věcí, než ve městě, kdy každý slyší, když si pustíte metal. No. Já vám tady ale přečtu. Můžeme s tím něco dělat. Pojďme na to jenom v rychlosti reagovat, než se posuneme dál, protože bych se ráda posunula ještě potom ke Googlu a k novým krokům vlády. Tak vám rychle přečtu pár, dá se říct, protiargumentů vlastně proti vám, pak se možná dostaneme i k někomu, kdo s váma souhlasí. A vždycky přečtu každému jeden a poprosím vás, jestli se každý vyjádříte. Začneme třeba Adamem. Tobě přečtu Pavla Žáčka z ODS, který je členem Komise pro kontrolu vojenského zpravodajství. A ten řekl, Putin dnes vyhrožuje jadernými zbraněmi a my přece nenecháme nějaké jeho troly působit, aby to podporovali. Tak mu odporuji. Říkám, jo, nějaké jeho troly. Co tady tohle znamená? Pokud jsou to konkrétní agenti, kteří pracují pro Ruskou federaci za účelem tady nějak destabilizovat veřejné mínění, kde si cosi, já s tím v podstatě nemám problém. Jo? A měl by tam být splněn ten princip naléhavosti. Myslím, že teďka v rámci těch protiruských sankcí je to vlastně v pořádku. Ten problém, který já s tím mám, tak je to, že v současnosti pojem proruský troll, prokremelský narrativ, proruské dezinformace, ten termín je tak široký, že do toho může spadat libovolný projev, který akorát neladí, což bych se teďka trošku jako dovolil říct, s tím oficiálním narrativem. Ano. A já teda musím říct, že poslední zkušenost ze sociálních sítí, kterou jsem tam řešila dnes, tak každý, kdo nosí českou trikoloru nebo má na profilu českou vlajku, tak je prý taky pro Putinovec, jsem zjistila. Pro jakou vlajku se teda máme
máme bránit? No ukrajinskou samozřejmě. Tak jako já mám Ukrajince ráda, fandím, ale stejně bych bojoval jako za Českou republiku. Já jenom říkám ty argumenty těch ostatních. No. Mariane, teď ty pojď reagovat. Podle analytika z Asociace pro mezinárodní otázky Dominika Presla, ruský prezident Vladimír Putin následky nečekal a celou situaci velice podcenil. A říká, myslím ten pan Presl, ne Putin. Putin teď chystá dezinformační válku, chce zlomit odhodlání Ukrajinců. Domníval se však, že to nebude potřebovat a dezinfoscéna nyní zažívá bod zlomu. Zažívá bod zlomu? Tak, všiml jsem si, že opravdu hodně těch lidí, kteří byli silně jako covidově naladění, tak najednou se polovalo na Ukrajinu. Tam si, to by asi věděl víc ten patem Roman Máca, jo, který to sleduje profesionálně a nepochybuji, že někteří ti lidi v tomhle tom jedou. Druhá věc je, to byla strategická chyba rozměru srovnatelným, já nevím, jestli Pirhos, když šel do války s Římem, jo. To nebude asi lidem, co nemají rádi historii, moc říkat, ale to byla jako fatální chyba, to už se žádnou propagandou asi nespraví. A v současné době ti Rusové za sebou mají příšerné jako činnosti, rozstřílená města, všichni to vidí. Tomuhle, já nevidím způsob, jak by mohl ty Ukrajince jako zlomit jinak, než že v podstatě všechny zabije. Jo? Ani ti ruský mluvící to nevítají. I tam v těch východních městech jsou protesty, čili věřím, že se pokusí tu informační taktiku nějak využít, co mu jiného zbývá. Ono je to levné ve srovnání s jednou sestřelenou helikopterou, je to levné. Ale že by to bylo účinné teď, jako když jsme viděli, co jsou zač, ta i bratrská láska. Jo? Já nevidím, že by dokázal jako přesvědčit k tomu, aby začal teď podporovat. Jo? Ti, co jsou přesvědčení, ty už tam jsou, to je ztracená populace, ale není zase tak velká. Teď pojďme na komentáře, které jsou na té vaší straně, dá se říct. Toby Young, ředitel Free Speech Union, řekl, solidarita s Ukrajinou se nesmí stát záminkou k cenzuře. Byl by to jen signál Rusku, že jdeme jejich cestou. Souhlasíme? No teďka, kdy to je dva dny zpátky, tak profesor Jonathan Tarley, což je profesor práva z Univerzity v George Washingtona, tak on přímo teďka reagoval na výrok nejvyššího státního zástupce Igora Stříže, jo, což mimochodem my už teďka na západě máme trošku ostudu z toho, jak se k tomu stavíme, kdy oni tam zmínili to, že ten jeho výrok, že za schvalování nebo dokonce vyjadřování pochvaly k předním k zástupcům Ruské federace, tak může hrozit trestní stíhání pro schvalování zločinu a podpora schvalování genocidy a tak dále, tak ten v podstatě říká... Mám doslova, ano. Za schvalování ruské invaze hrozí až 3 roky vězení, varuje státní zástupce. Ano, ano. A tak Jonathan Tarley, tak on říká, že tady tohle není pouze urážka svobodě projevu, ale to je urážka tomu snažení na Ukrajině teďka. Jo? Jako v podstatě to urážka toho, za co Ukrajinci bojují. Protože, a teďka cituji jeho, tohle se nejedná se o protiputinovské opatření, ale je to přesně ten typ opatření, které Putin užívá. Jo? Takže jako ve jménu ale já si myslím, že boje za demokracii, my se podkopáme tu vlastní, mě to vlastně přijde... A nejdeme vlastně nešťastné. Tou ruskou cestou? Ale já bych jako zmínil jeden detail, jo? Tak Igor Stříže, bývalý vojenský prokurátor z doby Jakeše. Čili ten člověk by vás před 35 lety odstíhal za blbý vtip o Sovětském svazu s tím, že urážíte stát socialistické soustavy a teď akorát změnil kabát, ale prostě člověk je ten samý. To je stejný vtip, jako když přijde ta babička jako na radnici a hajluje a ten předseda jí říká, vy jste si spletla dobu, ano, říká dobu, ano, vás určitě ne. Takže poslední citaci, než zase přejdeme k náckům. Elon Musk, cituji, Mariane... Neuděláme to, respektive k vypínání webu, neuděláme to, dokud na nás nebudou mířit pistolí. Promiňte, že svobodu slova chápu absolutně. Každé zpravodajství je částečně propaganda, některé více než jiné. A Elon Musk je můj oblíbenec, byť je občas zvláštní, ale to tak ti specifičtí talentovaní lidi bývají. A on dodal Ukrajině pozemní stanice Starlink, které jí pomáhají udržovat spojení se světem. Takže naprosto konkrétně hmotně pomohl, nejsou to jenom keci.
Ale zároveň bych teda zdůraznil, že je to původně Jihoafričan, když teď už má americké občanství a že vyrostl z apartheidu. Jo? On opravdu jako vyrostl z apartheidu a musí vědět, jak ty nesvobodné režimy vypadají. To byl docela hnusný režim. Jo? To prostě dělilo to lidi podle vrozených charakteristik barvy kůže a přidělovalo jim to nebo bralo jim to občanská práva. To musí být docela tísnivý pocit, když víte, že jako černoch nesmí plavat do bazénu. To je hrozně nespravedlivá společnost. Já myslím, že ten Musk si to pamatuje a proto reaguje na to silněji než průměrný Američan, protože spousta Američanů už ve skutečnosti nahlodaná. Ale já si myslím, že tam ta zkušenost je. A my mám zase tu zkušenost z toho komunismu, který to dělil podle jiných úrovní, ale stejně měl občany druhé kategorie a názory druhé kategorie a třetí kategorie a páté kategorie. A měli bychom to použít jako očkování, jo? Použil to slovo, očkování proti tomu bacilu teda této autoritářství. Ano. Mm-hmm. Pojďme se dostat ještě k plánům naší vlády. Premiér Fiala jmenoval poradce pro boj s dezinformacemi v nedávné době. Ten plánuje dotovat důvěryhodná média. Co si o tom myslíte? Znamená to, že stát bude sponzorovat soukromá média, která budou rozhodovat o tom, co je dezinformace? Já si myslím, my v současnosti nemáme nějak jako úplně detailní pohled na to, co oni plánují udělat, takže je potřeba tady tohle teďka zkoumat. Jak jsem řekl, a je třeba teda o tom asi otevřít nějakou diskuzi odbornější? Ano, naprosto, jo. Já pořád jako furt věřím v to, že současná vláda jako není zaslepená, jo. Možná jedná, řekněme, v rámci nějaké jako hybnosti doby, ale já doufám, že oni budou jako poslouchat to, co říká kritika jejich kroků. A já, když jsem si četl, se díval na ten pohled na ty dezinformace, tak mě vlastně vytanulo to, že jako ve Spojených státech tam oni si dávají pozor nejenom na, řekněme, útoky ze strany nějakého nepřátelského státu, ale to, co je také neakceptovatelné, je šíření vlastní propagandy ze státu domácího. Jo? Takže tam je vlastně ten příklad toho, té stanice Voice of America, která v podstatě dělala vlastní propagandu. A nezapomeňme, že propaganda, to je termín, který je původně z římskokatolické církve. To byl pozitivní termín. No, jo? Chceme šířit ty dobré věci. Jo? Takže jako jo. Ano, ale mě už to potom zavání tou propagandou. Takže bojíte se toho, že to byla propaganda. No já bych možná zmínil jako jednu věc, jo, aby to fakt jako neznělo, nebo to někdo neinterpretoval tak, že teďka česká vláda nějak doopravdy chce jako hřímat. Jo. Já nevím, co oni budou dělat. V současnosti český právní řád pojem dezinformace nezná. Jo, nějakým způsobem se to komentuje. My tady máme teda ten mimořádný případ vypnutí těch webů, který je teda taková první vlaštovka. Ale zatím vlastně se nic neděje. Jo. Takže já už jsem četl i komentáře Fialova totalitní vláda, jo, cenzor Rakušan a tak dále. Já pořád věřím, že tihle lidé jsou otevření k diskuzi, jestli vyslechnou tu kritiku, která se nabízí. Takže... Mariana, jsi v tom také tak optimistický? Tahle válka skončí. Ona je, asi se o tom ještě budeme bavit, ona je mimo jiné teda extrémně drahá, takže tahle válka skončí. Není to takové ty nekonečné války, jako které se táhly 20 let. Tohle je moc intenzivní boj. Potom si myslím, že bude následovat určitá kocovina. Ono to tak vždycky bývalo. Když se podívám na ty dějiny Ameriky, tak za první světové války pozavírali pacifisty, za druhé světové války pozavírali lidi japonského původu, své vlastní občany. V podstatě do detenčních táborů, jo, taky jich tam část musela. A dneska se to považuje za ostudnou kapitolu historie. No, jakmile teda ta válka skončí, tak pomine teda ten duch brutality a lidi začnou mít pocit, že to musí přehodnotit a že přece jako ty svobody přece nám byly zašlápnuty, takže myslím si, že nejpozději v tom okamžiku to teda musíme pořádně rozebrat. Druhá věc je dotace. No, nejpozději v tom okamžiku myslíš po skončení války. Tam je potřeba už začít uvažovat s chladnou hlavou, teda připravit se na tu debatu. A myslíš, že teda nemá, nebo oba dva si myslíte, že teda nemá moc cenu otvírat ty debaty teď? Teď to děláme, ale budou nás za to někteří lidi nenávidět. To je potřeba strávit. Já mám tu výhodu, že jsem takový ten introvert. Moc mi nezáleží na tom, co si o mě lidi myslí. Ale došlo mi i dost kladných odezev. Já jsem obtelefonoval hromadu novinářů a podobně. A vesměs mi říkali, že
souhlasí a že mají strach se vyjádřit. Mm-hmm. Ale vím, že tam ta, vím, že tam ta převaha je na té straně, že jsou z toho špatní lidi z tohohle nestandardního postupu, co byl. A myslím, že se to teda potom skončení války projeví. Mm. Pojďme ještě k jednomu tématu, než to ukončíme, a to ke Google. My vlastně řešíme v našich pracích i Big Tech. Google se postavil na stranu Putinova režimu, dá se říct, protože zablokoval jedno z mála nezávislých médií a znemožnil uživatelům ukazovat vlastně realitu ukrajinské války. A tedy americká firma, jejím zakladatelem, spoluzakladatelem Sergej je mimochodem Brin. Sergej Brin, přesně tak, který se narodil v Moskvě. Tak dá se říct, že dosud prakticky neudělala nic pro to, aby válku na Ukrajině odsoudila. Vnímáte to tak? Já tady do tohle úplně vpravdě nevidím, takže já bych možná nechal mluvit Mariana, protože já vím, že ta vlaštovka volně toho, že Google třeba zablokoval ty recenze moskevských restaurací, kam lidi psali ty podpůrné zprávy pro Ukrajinu, tak to jsem četl, já jsem to potom následně nikde nenašel, takže já upřímně nevím, jestli je to pravda, potom myslím, že došlo i k nějakému zablokování třeba Russia Today na Google Play, takže já vlastně, já si nejsem jistý, ale chtěl bych tady šířit. Typické, já bych si korporace představil jako naprosto dokonalé psychopaty bez jakéhokoliv svědomí. Jo. Čili dělají to, co jim v aktuální chvíli přijde nejvýhodnější a někdy jsou ve sporu, protože ten Google se snaží působit v hromadě zemí naraz. Nemůže splnit všechny ty protichůdné podmínky. Já myslím, že oni už si uvědomují, že budou muset ten ruský trh opustit, ale stejně jako opustili čínský, myslím, že se nevrátili, že? Stejně jako tam Netflix jako řekl, že nebude spolupracovat s těmi ruskými požadavky, že radši skončí aktivitu. Ono popravdě řečeno při současné kupní síle rublu a těch tam už není co vydělat. Ale jak je to prostě organizace, která je opravdový dinosaur, jako je obrovská, má spoustu lidí, tak levá ruka neví, co dělá pravá, ještě pravější a tak dále. Nepůsobí to na mě teda dojmem, že by jako Google stál na straně Putinova režimu. Jo? Spíš prostě udělali tam jako jednorázové nějaké idiotské rozhodnutí, ale zase udělali nějaká jiná, která jsou přímo proti tomu. To už je spíš tak, jako když se podíváte na některé jiné korporace, tamhle Procter & Gamble, že se radši stáhne z Ukrajiny a že půjdou do Ruska. Nebo Coca-Cola, že teď tím je všichni hlavou, protože nechce z toho Ruska odejít a radši chce odejít z Ukrajiny. Takže tam si myslím, že je to jednoznačné. No. U toho Google to tak jednoznačné. Já se vás obou zeptám ještě na takovou věc, kterou jsem se tady vlastně ptala ve speciálu úplně každého. Co říkáte na takovou tu jako kolektivní vinu vůči Rusům? Teď se s tím hodně jako rozmohla debata, myslím tím ve smyslu, já nebudu pít ruské vodky a budu říkat podnikatelům, že je musí vyhodit a nakoupit ukrajinské. Jsou to vlastně takové jakoby osobní sankce, dá se říct, které tam do toho dáváme. Je to v pohodě za vás? No, já jsem teďka podepisoval výzvu rekonstrukce státu, která odmítá tu kolektivní vinu ve vztahu k Rusům a k Bělorusům. A zase bych odlišoval mezi tím, jestli já teďka jako dočasně nebudu konzumovat ruské výrobky, čímž, jako což může být, řekněme, nějaká moje aktivita, skrze kterou já udělám tlak na ty ruské dodavatele, kteří následně můžou udělat tlak jako na ten putinovský režim, takže s tímhle já úplně problém nemám. A spíš mě vadí takový to jakoby plošné, plošné, řekněme, odsuzování, že každý Rus, který nepromluvil nebo teďka se neriskuje nechat se zatknout na náměstí v Petěrburgu, tak je automaticky jako pro Putina. To, co je jako důležité, je to, že já teda jsem taky jako optimista, doufám, že ten konflikt brzo skončí, že Putin bude, řekněme, nějak jako odstraněn, protože si myslím, že ta jeho pozice je teďka jako neudržitelná, i kdyby on se měl stáhnout z Ukrajiny. Ale my potom to Rusko pořád budeme mít. Jo? A teďka je otázka, co s tím udělat. A spousta lidí vlastně už tak 2-3 roky zpátky vlastně mluvili o tom, že taková ta zásadní chyba bylo to, že po pádu Sovětského svazu my jsme nenastartovali něco ekvivalentního, jako byl Marshallův plán po druhé světové válce jako na pomoc Německu. Jo? Takže, ono v podstatě, aby jsme byli přesní, no. Tak ty pobaltské republiky to v podstatě jako zažili. A dneska jsou to docela spokojené země. Sice trpí odlivem obyvatel, ale Estonsko je třeba úplně skvělé místo k životu. Jasně. Ano, kdyby tohle to se dostalo na celý bývalý Sovětský svaz, tak dneska ty problémy nemusely možná být. Já vidím na té sklenici, že je napsáno diktator. Jo. Ale jestli s ním vůbec můžu pít, stejně prázdná. No. Tak
Osobní bojkot nějakého zboží je ještě tak jako nejčistší forma protestu, protože trpíte tím vy osobně, jo, jde to z vaší kapsy a tak dál. To, co mě teda vadí, jsou útoky na lidi, protože většina těch Rusů tady toho Putina nějak zvlášť nemiluje. Část z nich před ním utekla. Dokonce teda myslím si, že bychom na to mohli vydělat kvalifikované vzdělané lidi, kteří budou asi utíkat jako první, pokud ještě neutekli, však ty vlaky do Finska jsou plné v současné chvíli. Takže s Rusama bych zacházel jako s presumpcí neviny, za předpokladu, že se vlastně nehlásí k agresi, no tak je nepovažovat za agresi. Já se tady tou otázkou totiž dostávám k takovému poslednímu tématu, kterým to vlastně uzavřeme, ještě než se vás zeptám na predikci, ale jde mi totiž o tu hate speech, že jo? My tady v rámci nějakého boje proti dezinformacím řešíme i hodně různé nahlašování lidí za takzvanou hate speech nebo nenávistnou řeč na tom internetu, která když se děla donedávna, tak se všichni navzájem nahlašovali a když se děje teď, tak je to v pořádku. Což mně právě přijde zvláštní, že v tom válečném stavu můžeme. Jak kde, jo? Protože třeba to, co říkal Igor Stříž, tak to není to nejsou dezinformace, to jsou zločiny z nenávisti. Jo? To je schválení genocidy, schválení trestného činu a tak dále. Takže souhlasím. To jako, já jsem si říkal, že protože paradoxně měsíc zpátky my jsme psali komentář ke sdělení Evropské komise, která vlastně verbální projevy z nenávisti, tak chce rozšířit kategorie, zvláště pak závažných trestných činů s přeshraničním rozměrem. Jo. A pokud bychom tady tohle měli posuzovat na základě toho principu názorové neutrality, jinými slovy, podíváme se na to, je mi jedno, na koho je to mířeno, ale pokud to splní nějaká kritéria nenávisti, tak já jsem si i teďka říkal, že když poslouchám ten Bayraktar, jo, pětkrát denně, tak tady tahle píseň by mohla být velice jednoduše interpretovaná jako projev nenávisti. Jo. Já se tam dívám, jak v podstatě jsou bombardovaní lidé, byť teda jako vojenští příslušníci. Jo, a říkám, tady u tohohle by zase měl být zachován princip naléhavosti, princip názorové neutrality. Jo, což... Ale pokrytectví a dvojí měsíčka jdou ruku v ruce. To jsou prostě dvojčata. S tím nic neuděláte. O tom se můžeme pobavit zase příště, pánové. Vypršel nám čas, ale já bych to ráda ukončila predikcí. A já se, Mariane, v tomto případě obrácím na tebe, protože vím, že ty máš velký zájem v historii a troufneš si predikovat, jak to dopadne? Myslím si, že takhle velkou konvenční válku nemůže to Rusko ufinancovat. To je tvrdé omezení, které se nedá v podstatě nahradit jako žádným vypětím vůle a podobně. Oni teda ani tu vůli, kdo ví, jak nemají. Jo. Ti vojáci jsou často demoralizovaní. Čili oni jim během nějakých týdnů až měsíců prostě dojdou zdroje k tomu. Pokud se ta Ukrajina dřív nesesype, ale ono to tak nevypadá. Ona dostává značnou podporu a ti lidi jsou motivovaní bojovat. Tak já si myslím, že oni budou muset nějakým způsobem z toho najít cestu jako ven. A nejsem si jistý, jestli obětují Putina, tak to už je vnitřní ruská politika, ale jako jejich průmyslová kapacita, jejich HDP nestačí na vedení moderní války, při které se ničí ohromné hodnoty, jako každá sestřelená helikoptera jsou stovky milionů korun. A oni toho ztrácejí strašně moc, oni musí pálit desítky miliard korun denně na všech těch nákladech. To není tak bohatý stát, jeho HDP je srovnatelné s Itálií. Itálie by si nemohla troufnout vést válku dneska. Nemohla, nemají na to. No, takže sleduju to intenzivně, píšu si s vojákama, bývalýma. Je vidět už teď degradace té techniky. Jo, že lítají nízko s letadly patrně, protože jim došla, nebo že musí šetřit s naváděnou munici a to je smrtelně nebezpečné, když jsou všude Stingry. Strašně moc zastavených a zničených konvojů, nedostatek paliva, nedostatek jídla. To jsou věci, které vlastně by se v úspěšném tažení vůbec neměly stát. To už sešili v 17. 18. století, jako když ty armády smohutněly poprvé v té renesanci 16. Tak už tehdy se intenzivně sešila logistika. Ta logistika strašná. Ono to je problém pro každého. I Američani ve Iráku ztráceli konvoje skrz ty improvizované výbušniny. Jo? To byl velký problém. Ale já si myslím, že oni si ukousli něco, no, co nemůžou spolknout. A že to během několika týdnů až měsíců dožene k tomu, že se budou muset nějakým způsobem stáhnout, pokud nechtějí, aby se jim ty
jednotky, jako on se říká overextended anglicky, přetažení. Jo? Když už prostě jste, nemáte vlastní zásobovací linie, jako vojáci nemůžou bojovat dlouhodobě hladoví, nemůžou bojovat promrzlí úplně. Jo? Nějakou chvíli, jo, dny, ale ne týdny. Tohle to si myslím, že se jim vrátí a že pokud ta Ukrajina se udrží několik týdnů, tak ruský stát ještě pod sankcemi nebude schopen udržovat běh konvenční války. Mm-hmm. Tak buď v takové situaci budou teda opravdu šílenci a začnou používat jaderné zbraně, což doufám, že by teda toho Putina zastavili ti jeho kolegové. Ani on nemá jedno tlačítko, ono to tam musí schválit víc lidí. A nebo s tou budou muset se najít nějakou cestu ven. Jo, diplomatickou, protože tahle válka se nedá vyhrát jako vojenskými prostředky z jejich strany, si myslím. Teď ne. Měli šanci ty první dva dny, kdyby se jim podařilo nějak jako dekapitovat velení toho státu, pochytat je v tom Kyjevě a dosadit tam loutkovou vládu, tak by možná demoralizovali ty Ukrajince a ten odpor by se zhroutil, ale to se jim nevyšlo a teď jsou zatažení do krvavé, drahé, obtížné války v bahně, do té noční můra každého generála. Teď jsem četl takový materiál, který údajně napsal nějaký příslušník FSB. A ten, to je v podstatě jako čiré zoufalství. Tam se, já nevím, jestli je to pravda, může to být podvrch. Jo. Ale kdo to psal, to byl analytický mozek, nepochybně. Asi bych s ním dokázal diskutovat, když stojíme na druhých stranách. A v podstatě konstatoval, my jsme na tom jako Němci, tak na přelomu rok 43 a 44, a přitom je samotný začátek té války. V červnu nebudeme schopni bojovat, protože nebudeme mít ekonomiku. No? A teď to rozebíral, kolik mají letadel, kolik ztrácejí, že nemůžou stáhnout všechno, protože si nemůžou nechat nechráněné hranice. Katastrofa. Takže já jsem v tomhletom mírně optimista. A pokud teda jako nedojde k té jaderné válce, tak to Rusko to neustojí. Tahle ten druh konfliktu. Děkuji, Mariane. Mariane je mírný optimista, tak buďme optimisté také. Doufám, že Adame, i tobě, i mě Marian vlil trošku optimistické krve do žil. Já děkuji moc, pánové, že jste tu byli a že jsem s vámi mohla debatovat. Těším se zase příště. Naschledanou. Děkuji.